Paní Havlová, kdy vy jste poprvé začala registrovat Martu Kubišovou? No, to jsem byla ještě malá, asi kolem 8-10 let, a vím, že jsem nazpaměť znala všechny její písničky a že jsem ji nesmírně obdivovala, protože měla takovou manekinkovskou postavu a byla velice krásná. A ty texty těch písní, vím, že už tehdy mě zaujaly a ten hlas je její nádherný. Jaký máte nyní vztah s Martou? Já si myslím, že velmi přátelský a máme se rády a je to osoba, které si nesmírně vážím, protože držela takovou tu fangli, ten prapor cti a morálky v dobách, kdy vlastně byl tady totalitní režim. S tím souvisí i má další otázka. Jaký podle vás měl Marta přínos v sametové revoluci? Byl to přínos symbolu člověka, který má odvahu. A to zdaleka v té době nikdo z nás takovou odvahu neměl. Právě tento rok se natáčí nový a jediný videoklip k písni Modlitba. Co na to říkáte? Já se moc těším, jak to bude vypadat. To je, a Marta je úžasná, že se po tolika letech odhodlala vrátit a vlastně v plné síle a ten hlas je nádherný a ona je prostě krásná žena, do jejíž tváře se zapisuje ta její krásná duše. Vy v tom videoklipu budete hrát, jak se to sešlo a jaké bylo to rozhodování? Tak mě oslovil pan Větrovský a já si myslím, že ho požádala přímo Marta, abych v tom něco hrála, tak se necháme překvapit. Zároveň se tento rok uskuteční i koncert k výročí 30 let od sametové revoluce tady v Lucerně, kdy Marta Kubišová bude hlavní hvězdou. Půjdete se na ten koncert podívat? Ano, chystám se, mám to napsáno v diáři a těším se. My se také těšíme. A ještě bych se chtěla zeptat na jednu otázku. Jaký byl vztah Václava Havla k Martě Kubišové? Tak veskrze kamarádský, přátelský a oba dva bojovali za svobodu dlouhá léta a Vašek jí měl strašně rád.